Třetí kolo testů z 10. ledna prokázalo významný nárůst virové zátěže ve školách. Odhalilo 3067 případů COVID-19 u žáků a 314 u pedagogů. Informovalo o tom ministerstvo zdravotnictví. V pondělí proběhne další kolo testování. Testovat se ale bude už jen jednou týdně. Nabídneme pohled z praxe. Renata Schejbalová, předsedkyně Asociace ředitelů gymnázií České republiky, ředitelka gymnázium na Čtolou. Dobrý den. Dobrý den. Ten trend můžete potvrdit i na vaší škole? Ano, bohužel můžu potvrdit, že se nám zvýšily počty pozitivně testovaných žáků i učitelů. Kolik žáků máte v karanténě nebo tříd? Tam je to velice složité, protože jak bylo včera testování, tak bylo právě tím systémem testů STEJ. Takže jak máme poslední třetí a čtvrté ročníky propojené na výuku, tak nám bohužel spadlo do toho systému testů STEJ 20 tříd a máme na škole celkem 30. Jak to zvládají učitelé, takové množství v karanténě žáků a zároveň mají učit i prezenční formou? No, tak já si myslím, že asi nejsložitější je hybridní výuka, když zároveň učíte prezenčně žáky ve třídě a přes počítač doma, ale musím říct, že už to i těžko zvládají vedení škol, protože my jsme suplování na dnešní den řešili se zástupkyní ještě v 9:30 večer, protože jsme se postupně dovídali další a další pozitivně testované žáky, takže jsme museli ta opatření dělat ještě právě až do 10 večer. Od 17. ledna se bude podle dosavadních vyjádření ministra školství testovat ve školách jednou týdně. Dnes to má potvrdit vláda. Možná je určitým paradoxem, že ve firmách se právě od 17. ledna bude testovat dvakrát týdně. To je něco, co vám dává smysl? Jak se na to díváte? Tak my jsme testovali teď 14 dnů dvakrát týdně, tak předpokládám, že to testování dvakrát týdně máme jakoby za sebou. Vzhledem k tomu ale, že stoupají ta čísla, tak bych spíš viděla logičtější i na školách testování dvakrát týdně. Ale uvidíme, my už jsme dostali pokyn tedy, že budeme testovat jednou týdně. Česko má nového ministra školství. Jak tam probíhá ta komunikace? Jak třeba tato slova, která teď říkáte nám, říkáte jim to také, komunikují s vámi, berou v potaz některé vaše námitky, řekněme, nebo nápady? Ano, ano, říkáme jim to, určitě jim to říkám. Říkám to i panu ministrovi, i takové skupině, kterou máme a která vlastně diskutuje nad těmi opatřeními, které vydá ministerstvo zdravotnictví a nad těmi pokyny, které ministerstvo školství potom potažmo vydává. Musím říct, že někdy ano, někdy jsou, jak si, nebo naslouchají tomu, co jim říkáme, někdy je rozhodnutí ministerstva zdravotnictví natolik striktní, že se s tím nedá nic dělat. Z toho samotného testování, z toho už se stala rutina, která nedělá problémy, nebo to ještě nějak narušuje výuku. Dovedete si představit, že se takto bude testovat i třeba v následujících několika dalších měsících? No, já se obávám, že nás to testování hned tak neopustí. Máte pravdu, že z testování se stala rutina, ale zase na druhou stranu ubírá vlastně čas na výuku. Vždy v pondělí první hodinu testujeme. Takže z té první vyučovací hodiny zbyde sotva polovina, takže přichází stále ten týž předmět vlastně o nějakou časovou dotaci a učitelé tam budou muset asi více spěchat s tím učivem. Někteří učitelé mi říkali, že když se začínalo s testováním ve školách, tak rodiče to poměrně dost řešili, s jakými testy se bude testovat, buď s tím nesouhlasili, anebo nechávali třeba děti testovat jinde, ve zdravotnických zařízeních a tak dále. Ale teď, že postupem času už ta iniciativa rodičů opadla, že už si na to každý zvykla, že už se to příliš neřeší, tak máte podobné zkušenosti nebo jaké jsou vaše zkušenosti v tomto ohledu? Já mám podobné zkušenosti a musím říct, že ani ze začátku u nás rodiče příliš neprotestovali proti testování. Spíš si myslím, že rodiče jsou teď zoufalí z toho, jak často a se ocitají jejich děti v karanténě. A obávám se, pokud budou od pondělí chodit do karantény i očkovaní, i žáci po prodělané nemoci a i učitelé, takže nastane poměrně velký problém.
Renata Schejbalová, děkuji za váš čas pro Zpravodajskou 24. Naschledanou. Taky děkuji, přeju klidný den, naschledanou.